Informační a finanční gramotnost dětí. Velmi diskutované téma už i na základních školách, které se ještě více prohloubilo v době epidemie koronaviru. Velkou prioritou je toto téma i na základní škole v Šardicích. Školství preferuje informační technologii a rozvoj digitálních kompetencí u žáků. Paní ředitelko, můžete nám popsat, jak pracujete s vašimi žáky v této oblasti? Tak naše základní škola v Šardicích je velice moderně vybavená a využíváme všech moderních informačních technologií. Od září tady máme novou učebnu a žáci pracují nejenom na počítačích, ale snaží se digitální kompetence využívat i ve svých projektech. A proto jsme využili projekt České spořitelny Abeceda peněz. Jedná se o vlastně finanční gramotnost žáků 4. a 5. třídy. Vy máte ten projekt rozdělený vlastně na dvě skupinky. Jedna skupinka jsou mladší děti, druhá skupinka starší děti. Ty mladší děti jsou tady zaměřené na finanční gramotnost, je to tak? Jak jste to pojali? Tak finanční gramotnost, jedná se vlastně o to, že žáci si vyrobili určité výrobky, využili k tomu například digitální e-shop, využili k tomu také 3D tiskárnu a ty své výrobky nabídli v e-shopu a potom i dál prodávají. A dneska je právě den, kdy sem chodí rodiče a vlastně veřejnost, která si zamluvila různé výrobky žáků 4. a 5. třídy. Starší žáci budou mít jaký úkol? Tak na naší škole už několik let existují takzvané absolventské práce, kdy vycházející žáci mají prezentace, kde předvádí nebo učí se vystupovat před veřejností a ukazují to, co je baví, co je zajímá, kam jejich život dál bude směřovat. Jak jste dětem pomáhali s výrobou výrobku? Tak výroba výrobku byla celá na dětech. Všechno, co chtěli, tak si vyrobili sami. My jsme pouze zprostředkovali nákup zboží, případně doručení na adresu a podobně. Jinak celá výroba byla na nich. Akorát teda se vařením medu jim pomáhal kolega právě, který ho teda dopouštěte do rána vařil. Sebastiáne, můžeš nám představit výrobky, které tady prodáváte? Ano, máme tu písmenka z 3D tiskárny, náramky z korálku, vlastně už jeden zbývající. Pak tu máme taky jeden zbývající med a ještě misky z keramiky a vždycky se naspod nasype takové sklo a ono se to pak rozstaví. Krásně. Pak jsou tu gumičkové náramky, to jsou pletené, to si můžu dělat každý doma sám. A jsou tu taky mýdla. Ve vaší škole využíváte i 3D tiskárnu. Můžete nám říct, jaké výrobky na ní vyrábíte? Například v tomto projektu jsme využili písmenek na klíčenky. Děti si vlastně v počítači vymodelovali písmenko, které potom převedli do toho programu, aby byla možnost vytisknout na 3D tiskárně a potom jsme postupně vlastně ty písmenka tiskli. Starší žáci měli za úkol prezentovat své připravené projekty. Cílem tohoto úkolu bylo naučit děti nejen vytvoření počítačové prezentace, ale zejména učení se samostatné práci a hlavně také veřejnou osobní prezentaci svého projektu před publikem. Tomovi jsme to trochu zkomplikovali a k jeho práci mu přidali prvek rušivého elementu. Prostě jsme mu vstoupili do jeho veřejné prezentace a položili mu pár otázek. Tome, co jsi dneska připravil za prezentaci? Prezentaci na vaření. Co konkrétně? Tak všeobecně na vaření. Bral jsem některé druhy přípravy pokrmů, které se mi zdály zajímavé. Můžeš říct, které to ty zajímavé jsou? Uzení sůví a grilování norm pečení. Připravil se přímo recepty, ano, jak se to vaří? To zrovna ne, ale některé jsem si nastudoval recepty. Jak těžký to byl pro mládež úkol, to nám zase prozradila Klaudie. Jak se ti líbil nápad samostatně odprezentovat práci? Tak já si myslím, že je to dobrý nápad, ale bylo to hodně stresu a předtím, než jsem šla, tak jsem byla hodně nervózní, ale jak jsem to měla za sebou, tak to bylo dobré. Takže nejvíc stresující asi po tomto představení ostatním lidem. Ano, ta příprava byla v pohodě, ale potom to odprezentovat a nezapomnět na všechno, co jsem tam chtěla říct, tak to bylo nejhorší asi. Vedení dětí k samostatnosti, finanční a informační gramotnost, stejně jako schopnost vyjadřovat se a hovořit na veřejnosti, jsou jedny z hlavních cílů výuky na základní škole v Šardicích. Doufáme, že i naše regionální televize v tento den poskytla dětem novou zkušenost a někteří si tak mohli vyzkoušet, jaký je to pocit být před kamerou či poskytnout rozhovor.